Dobrý den. Darec, já jsem nějaký hypno. Dobrý den. Co piješ? Pán má kafíčko. To ti nebude, že se snad pije, takže taky mohl minut cáknout. Je mi líto, ale vaše šance na přijetí jsou mizivé. Vy mě ale chcete přijít. To je pravda, jste přijat. Děkuji. Je mi líto, ale mě hledá sekretář. Si se někde děláte p***, já jsem sem přišel pro práci, vole, tak mi sem dejte nějakou práci, nebo tady někoho zabiju do je to jasný. Díval jsem se na váš životopis a je tady malinkatý problém. Díval jsem se na váš životopis a to malinký problém. Prosím. Prosím. Pane, jste na pohovoru, mohl byste se Mohl byste se uklidnit. Ale no tak. Takže do práce budete chodit v pondělí, v úterý a v pátek. Budete mít 8hodinovou pracovní dobu a budete vykonávat úkoly v BC. Budete je uklízet v sektoru A i v sektoru B. Na vašem životopisu jsem zjistil, že máte dlouholetou praxi s programem Cinema 4D. Zvládáte i jiné grafické programy? Ale jsem přišel na oběd. Ve vašem životopise vidím, že jste byl nějakou chvíli v kriminále, ale není zde uveden důvod, proč jste tam byl. Víte, já jsem měl takové menší problémy, ale myslím, že je to v pořádku. Opravdu? To jsem tě velice rád. A... Tam žádný pavouk nebyl. Jsem ho vzal. Dobře. Tak znovu k tomu problému. Co se tedy dělo? Proč jste byl v kriminále? Dobrý den. Můžete se posadit? Jsem svědný. Máte ještě nějaké další otázky? Jaké pracovní doba? Vůbec zajímavý moment? Právě začíná pauza na oběd. Máme libance dneska. Takže já tady vidím, že se hlásíte na místo grafika, což je velice dobré, protože nám jeden právě odešel. Musel byste vykonávat... Ano, Ráďo? Jo, to jsou... Počkej, jste na pohodu. Neruš mě, prosím tě. Podle životopisu koukám, máte fakt dobré zkušenosti. No, tak jako snažil jsem to jde a je to fakt dobrý. Vy jste fakt nějaký nervózní, mi se zdá, tak co to děláte? No, tak já jsem se hrozně toho připravoval a už to přišlo, no tak... Bereme vás. Děkuju, jste hrozně milí. Naschledanou. Takže já to nejde chodit v kůži. No tak to vůbec já nezkoušíme. Takže do práce budete chodit v pondělí, v úterý a v pátek. Přičemž budete mít 8hodinovou pracovní dobu. Budete vykonávat úkoly v BC a dostanete k tomu všechny důležité. To se nedá. Takže do práce budete chodit v pátek. Budete je uklízet v sektoru A i v sektoru B. V pátek budete v sektoru To se nedá. To se nedá. Je mi líto, ale na tuto práci nemáte žádné předpoklady. Máte ještě nějaké další otázky? Mám.